oblečení a nakupuje tady nějaký kaloty nebo něco takového. Jo. Ondro, kdo to je? Čau, já jsem Rufizi a vítám vás se zpět u dalšího videa. Lidi, v dnešním videu mě napadlo sledovat Káju 24 hodin. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak Kája je moje holka a dneska se budu snažit ji nějak nenápadně sledovat a zjistíme, co dělá, když s ní nebudu. Každopádně řekl jsem jí, že dneska společně s Ondrou budeme natáčet video, takže Kája s tím počítá a ona napsala, že bude celý den sama. Takže uvidíme, jestli to skutečně dodrží, bude sama někde chodit třeba venku a tak, protože my si dneska vezmeme auto a budeme jí všude možně sledovat. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle video líbí, tak můžete jít dolů kliknout na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další takovýhle videa neuniknou. Tak jo, já už to asi nebudu okecávat a můžeme se rovnou vydat na naší sledovací akci. Jinak lidi, jak se můžete podívat, tak dneska tady se mnou Humi, čau. Ahoj. Humi, co budeme dělat? Pojedeme se na Káju podívat nebo ji nějak zavoláme a zjistíme, co dělá? Já bych jel k ní domů se podívat, co zrovna dělá. Jo, myslíš? Upřímně lidi, jsem fakt zvědavý, jak to dneska dopadne, co bude Kája dělat, protože nikdy jsem ještě neskoušel takovouhle akci, že bych ji sledoval nebo stalkoval, já fakt takovej ani nejsem. Takže lidi, opravdu uvidíme, je to docela dost velký překvapení, uvidíme, jestli bude skutečně sama. Každopádně, pokud se vám takovýhle typ videí líbí, tak můžete jít dolů, kliknout na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 000 pro další podobný video. Tak jo, já už to nebudu pokecávat a pojďme nasednout do auta. Jak se můžete podívat, tak momentálně se nacházíme přesně před panelovým domem, ve kterém Kája bydlí a já si myslím, že bychom tady asi na ní měli počkat, Humi. Kája by měla být ještě doma, takže jakmile vyjde, tak ji budeme sledovat dál. Hele, Fizi, mezi tím, co tady budeme čekat, nezahrajeme si třeba Headball 2? Jo, můžeme, Ondro. Tak jo, tak pojď na to. Humi, tohle si myslím, že je geniální nápad. Pojďme si tedy zahrát hru Headball 2, která mě opravdu mega baví. Takže já to jdu nastavit. Hele, asi tě pozvu, ty to přijmi a jdeme hrát rovnou. Tak. Jsi připravený na porážku, Fizi? No hele, ty jsi připravený, doufám, na porážku, protože uvidíme, kdo vyhraje. Tak jo, máme tady už zápas a jdeme na to. Je to moje nejoblíbenější hra. Jo, tak to uvidíme, hele, jak seš dobrý. Tak. Ajajajaj, první gol pro tebe, Ondro, ty jo, tak to ti pošlu nějakýho smajlíka, hele, lidi, můžete se podívat, jsou tady i takovýhle lesti. A jedna, jedna. Takže, co bych mohl dát, hele, zmrazím tě, tak, míč tě přeskočil a je to gol, super, 2-1, dobrý, pošlu ti i smajlíka, hele. Taková zákeřnost. Žádná zákeřnost, tak. A, dobře, a? Ty jo, Ondro. Málem vlastně. Málem vlastně, jako, je to 2-2, teď je to remíza, Ondro. Tak, co bych mohl dát dalšího ti? Hele, víš co, já ti zvětším bránu, tak, dobrý, když ta brána byla asi zbytečná. To asi jo. Jo, teďko máš malou bránu, tak tam se netrefím, ty jo. Jaj, je to 3-3, ty jo, furt takový vyrovnaný. Tak. Ajajaj, lidi, já se fakt snažím, abych to vyhrál, ty jo. Ja. Ale nevyhraješ. Dobrý, hele, Ondro, musí se hejbat, protože jinak zmrzneš. Dobrý. Tak. Lidi, pojďme na to. Blbý je, že teďko, jak se soustředím na tu hru, tak vůbec nevím, aby nevyšla Kája, tyjo. Je to 4-3, Ondra vede, no teda, Ondro. Tak teď je to opravdu napínavý. Oh, 4-4 lidi. 4-4, dobře. Já si dám malou bránu, aby ses tam netrefil, Ondro. Tak. Dobrý. Je to fakt zábava tohleto. Super, tyjo, málem gol, ale naštěstí není. Tak. Dobrý. Jo, super. No, ne, ne. Jo, dobrý, 5-4, super, mám gola. Tak. Jo, dobrý. Vedu lidi, aby to tak zůstalo až do konce, to by bylo super. Ne. Jo, 6-4 a zbývá 9 sekund, takže super, tam bych mohl vyhrát tohleto, Ondro, super. Tak. A gol. Dobrý, ještě naposledy si dám to, a už gola dát nemůžeš. Super, tak jo, mám výhru za sebou, 6-4. Dobrý, Ondro, ale super hra. Já jsem tě nechal, víš. Jo? Lidi, opravdu mega mě to baví. Pokud byste si to chtěli vyzkoušet, tak dole v popisku máte odkaz, protože opravdu tohle je skvělá hra. Podle mě to je fakt super, je tam hodně vymožeností, je to fakt skvělá hra. Já si taky myslím. Každopádně lidi, teďko asi budeme hrát my dál a já se vám ozvu v momentě, až bude Kája vycházet. Doufám teda, že dneska vyjde a nebude celý den doma. Lidi, jak se můžete podívat, tak Kája momentálně vychází ze svého domu, tyjo, Ondro, Ondro, už jde, už jde. Tyve, já zrovna hraju Headball 2, ty neblázní. Počkej. Lidi, Kája odchází. Ondro, musíme jí sledovat, fakt, prosím tě, vypni to teďkon už jenom a jdeme do akce. Jenom to dohraju, kámo.
Lidi, napadl mě takový nápad, otestujeme hned ze začátku, jestli nám Kája maloučko nelže, zkusím jí zavolat a uvidíme, řekne nám třeba, kde je, takže já jdu zavolat. Tak, dám to nahlas, ať to slyšíte taky. A uvidíme. Schválně zjistíme, kam jde. No. No, ahoj Kájo. Kde jsi, co děláš? Jsem doma. Ty jsi doma? Jo, já pomáhám mamce. Aha, no já myslel, protože my jsme teď s Ondrou natáčíme dneska to video s těma slizama, takže nechceš se sejít dneska? No já nemůžu, já musím pomáhat tý mamce a pak mi dám za babičkou, víš. Aha, dobře no, takže se teda dneska neuvidíme. No i zítra. Jo, a ty jsi teda teď doma? Jo, s mamkou, no. Aha, dobře no, tak jo, tak se měj. Jo, tak čau. Tak jo, ahoj. Lidi, tak tohle je opravdu hodně divný. Kája před chvílí odešla a tvrdí, že je doma. V tomhle tom něco bude, takže pojďme ji opravdu skutečně sledovat. Jak se můžete podívat, tak Kája jde tamhle vedle nás za těma autama a momentálně míří do Teska, který je před náma, takže nenápadně tady nějak projedu a zaparkuju někde. Tak zastavili jsme na parkovišti, který je přímo před Teskem a půjdeme se podívat dovnitř. Ale aby nás Kája nepoznala, tak co uděláme, Humy? Musíme se převlíct. Přesně tak, takže vy asi uvidíte střih. Pojďme tlesknout a my se mezi tím převlíkneme. Můžete se podívat na ten rozdíl. Já si myslím, že to je super, že nás takhle Kája nepozná. Co myslíš, Humy? Já si myslím, že vůbec ne. Přesně tak, jestli se na nás podívá, tak určitě nezjistí, že jsme to my. Spíš si bude myslet, že jsou to nějaký dva opravdu zvláštní lidi. Snad ne, hele. Jdeme dovnitř a jdeme se podívat, co šlo nakoupit. Lidi, právě teďko je Kája u oblečení a nakupuje tady nějaký kalhoty nebo něco takového, takže pojďme jí sledovat, co koupí. Každopádně rozhodně je tohle to fakt zvláštní, protože Kája jen tak na nakupování sama nechodí. Takže opravdu by mě zajímalo, co má dneska za lobem. Fyzi, to je neuvěřitelný, oni už si tě stihli vyfotit a dokonce už ti udělali takovýhle pěkný trička. To vypadám fakt tak, jo, Ondro? Ano, fakt tak vypadáš. Lidi, podívejte se na tu podobu, já tam nevidím žádný rozdíl, co vy? Jak se můžete podívat, tak Kája vybírá nějakou čokoládu, to vypadá na Rafaelo a mezi tím vedle je Humy. Naštěstí si ho Kája teda vůbec nevšimla, což jsem rád, ale můžete mi někdo vysvětlit, proč Kája kupuje čokoládu? Upřímně lidi, tohle se začíná být fakt hodně divný, Ondro, co si o tom myslíš? Já si myslím, že za tímhle bude nějaká velká kulišárna. Přesně tak, takže jestli nám Kája lže jen tak a nekupuje tu čokoládu nám, tak opravdu ať si nás nepřeje, takže zkusíme za ní jít, Kája už je momentálně u pokladny a rozhodně ji nepustíme dneska z očí, budeme ji sledovat celý 24 hodin. Jak si můžete všimnout, tak Kája tamhle momentálně stojí a na někoho čeká, takže nás nenapadlo nic jiného, než jí zase zkusit opět zavolat a zjistíme, kde je a co dělá. Takže jdu jí zavolat. Tak. A jsem zvědavý, jestli nám řekne pravdu, že tady stojí u keze. Uvidíme. No, čau. No, ahoj Kájo, co pak děláš? Jsem u babičky. Jo, ty jsi u babičky? No, my jsme šli za tou babičkou. Aha, a... Mně se zdá, že tam je slyšet jako, že jsi venku. No, my jsme na zahradě v altánku, víš? Jo, vy jste na zahradě. Mm-hmm. Aha. A nekecáš mi náhodou? No, já fakt ne. Ne? Mm-hmm. No, dobře, hele, tak jo. No, tak se uvidíme až zítra teda, jo? Jo. Mm-hmm. Tak jo, tak zatím. Jo. Tak čau. Ahoj. Lidi, tak tohle je fakt divný, protože momentálně mi Kája lže, že je u babičky a my 100% víme, že lže, protože tamhle stojí u toho kefe. Ondro, co budeme dělat? Jdeme se tam podívat? Jo, jdeme. Lidi, za chvíli vám ukážeme, že Kája momentálně míří k nějaké bytovce. Vůbec nevíme, co tady bude dělat. Každopádně schovali jsme se tady za popelnice, ať nás nevidí. A opravdu jsem zvědavý, co tady bude dělat. Každopádně my ji rozhodně nespustíme z očí, budeme ji sledovat pořád, protože jsem zvědavý, komu nebo kam nese to Rafaelo, protože mi přijde divný, že u babičky skutečně není a babička tady nebydlí její. Tyjo. Ondro, kdo to je? Kdo to je, co tam dělá? Proč se obejmuli? Lidi, vůbec nechápu, proč se Kája schází s nějakým klukem. Myslíš, že s ním má rande nebo něco takového? Vůbec netuším, Fizi, ale šel bych se tam podívat. Já taky. Lidi, pojďme se tam podívat a okamžitě se zeptám toho kluka, co to je. Můžete mi vysvětlit, co tady děláte? Kájo? Co to je tohle? To je prank. Jak prank? S čím? To máš za toho medvěda, co jsi mi zničil. Co? Lidi chtěli prank, tak ho tu mají.
Vy jste se domluvili na mě oba? Přesně tak. Ano. Takže to znamená, že tu bombonieru jste koupili jenom proto, abyste mě tady dneska vyprankovali? Jo. No tak to je teda síla. To teda. A to jsem rád, že to takhle dopadlo. Každopádně, jak jste mohli vidět, že dneska vůbec tě budu sledovat, Kájo? Já jsem se tě koukala do seznamu videí, kde jsi tohle měl, že mě budeš sledovat, takže já jsem udělala na tebe prank. Lidi to chtěli, tak to tu mají. Tak doufám, že je to pravda. Každopádně teď už i Kája ví, že jsme ji skutečně sledovali, takže já si myslím, že asi naše sledovací akce je u konce. Co si myslíš, Humi? Já taky, já myslím, že byla úspěšná. Já si taky myslím, ale celou dobu si teda musela vidět, Kájo, že tě sledujeme. Věděla, no. Tak to je teda síla. Takže lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady dát takových 50 000 pro další takovýhle podobný video a já doufám, že se uvidíme příště. Takže mějte se hezky a u nějaký další videa zase. Čau. Čau. Chceš ovšem vědět dřív než ostatní? No tak to koukni do popisku na můj Instagram, klikni na tlačítko sledovat a už nic ti neunikne. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau.